Queen bakudan, Dust. Zdravím přátelé a vítám vás u dalšího videa na tomhle kanále. Jestli se ptáte, proč tak dlouho zase nebyly videa, tak stručně řečeno, jsem líný hovado. Každopádně přibližně před rokem jsem natáčel video, kde jsem mluvil o nějakých anime, na který jsem se díval a který se mě líbily a který by se možná mohli líbit vám. No a Řekl jsem si, že v dalším díle budu probírat míň anime najednou, abych ty videa mohl vydávat častěji, což nakonec nevyšlo. Už jenom proto, že já zase tolik těch anime nesleduju, no a taky proto, že nenatáčím tolik videí, že ano. Každopádně tím pádem tady po roce máme další video, kde vám opět představím několik podle mě skvělých anime, který byste si mohli pustit. Takže první, co tady máme je mušiši. Tohle z toho anime se odehrává někdy v minulosti, v historicky nejasný době v Japonsku a existují tam takové bytosti, kterým se říká muši, což jsou jakýsi primitivní formy života, který mají často dost zvláštní až nadpřirozený vlastnosti, no a ty tak nějak občas svojí existencí zasahují do každodenního života lidí. No a taky tam existují mušiši, což jsou lidi, kteří je studují a případně se s nimi různě vypořádávají, pokud lidem právě způsobují nějaký problémy. No a hlavní hrdina se jmenuje Ginko a je to právě mušiši, který chodí po krajině od vesnice k vesnici a pomáhá lidem tak různě, když jim ty mušiši způsobují problémy. A tohle je hodně takový unikátní anime, protože má to takovou Uklidňující atmosféru, je to takový hodně relaxační a v podstatě se tam toho moc neděje. Každá epizoda je víceméně, jak říkám, o tom, že někde přijde, pomáhá těm lidem s nějakým problémem a jako není tam žádná akce ani nějaký velký konflikt, protože vlastně ty muši jsou inteligencí, tak na úrovni rostlin, hmyzu nebo bakterií nebo tak nějak, takže nejsou zlí a maximálně jsou tam nějaký lidi, kteří v té svoji neznalosti nebo tak udělají něco tak trochu špatného, a nikdo tam není vlastně vyloženě zlej, takže to je takový ten konflikt člověk mezi příro a příroda, ale ani jedna strana není zobrazovaná jako ta zlá a často je to o tom, že tam musí najít nějakou tu rovnováhu. Na tomhle s tom se mně hodně líbí, že to má dost unikátní nápady, co se týče těch muší. Třeba tam je nějaký, který se živí zvukem, takže způsobuje, že lidi v jeho přítomnosti ohluchnou, protože tam doslova není ten zvuk a tak podobně. A co je tam určitě taky skvělé, je, že tam je krásná kresba, jako po vizuální stránce, hlavně ty pozadí, ty různé krajiny, ty hory a lesy, protože jak říkám, je to v minulosti, takže tam není žádný industrialismus nebo tak, je tam ta příroda. A co ovšem taky musím trošku podotknout, je, že jako ty muši jsou občas dost i jako děsivý, skoro až občas hororový, nebo nějaký ten body horor, nebo i trošku psychologicky hororový, třeba nějaký muši, co vymazává paměť, nebo jeden obzvlášť, ale to vám nebudu spoilovat. No a taky, co bych chtěl varovat, je, že ono to dost často je takový jako skoro až smutný, nebo vyloženě to nemá úplně dobrý konce. Jako není to nic jako tragického, nebo neřekl bych rozhodně, že je to nějak temný, ale dost často, když to nějak skončí, tak ten konec není jako vyloženě šťastný, že jako hej, všechno se vyrašilo, všechno je v pohodě, můžeme se vrátit do normálu, ale je tam nějaká komplikace, což na jednu stranu je dobrý, protože to pak působí tak víc realisticky, jako když v reálu přece jenom, i když věci dopadnou dobře, tak často to není úplně dokonalý. A potom, jestli bych na to měl ale teda něco skritizovat, tak je to, že tak je to design postav, protože tam je spousta postav, které vypadají skoro úplně stejně a těžko by se od sebe odlišovaly, což většinou teda není problém, protože jak je to epizodický, tak ta postava se vyskytne jenom v jednom díle a pak už se tam nikdy neobjeví, takže to není, že byste si ty postavy mohli mezi sebou zaměnit, ale občas si ty postavy v jednotlivých dílech jsou si dost podobný, takže to je jenom takový menší detail, který jsem tady chtěl zmínit. Ve všech ostatních ohledech bych si troufnu říct, že mušiš je určitě skvělý, má to dvě řady a myslím nějaký, že dva speciální díly delší, já jsem viděl jenom tu první a chystám se i na ty další. No ale to jsem tady už o tom básnil dost dlouho, takže se přesuneme na další anime a to je Daughters of Mnemosine. To Tohle z toho anime vypráví o dvou holkách, které jsou Nesmrtelný A který pracují jako soukromí vyšetřovatelky. Takže takový detektivní to je. A to tohle anime má takovou trošku unikátní. No, je to zajímavý. Každopádně víceméně je to epizodický, kdy v každý epizodě se děje něco jiného. A je tam zajímavý sledovat, že jak ty hlavní hrdinky jsou nesmrtelný, tak vlastně. V těch epizodách je hodně vidět ten postup času, že to začíná někdy v minulosti, myslím, že v nějakých 80. letech, a postupně to prochází až do budoucnosti, kde tam je prostě virtuální realita a Androidi. Takže to se mě na tom hodně líbilo, jak každá ta epizoda, protože to je mimochodem, co jsem nezmínil, že. Má to míň epizod, ale každá epizoda je delší, jakože nějaký 40 něco minut, oproti těm klasickým ch, přibližně v 20 minutám, nebo tak, jako máte v anime. A co je na tom takový, ale jako velký lákadlo je samozřejmě to násilí a nějaká ta, řekněme, erotika, protože. To, že jsou hlavní hrdinky a i některé další postavy nesmrtelný, jako tady je hodně využitý k tomu, že můžou utrpět jako extrémní zranění, ale vždycky se z toho zotaví, takže jo, je tam nějaká ta krev a nějaká ta brutalita a jak říkám, je tam trošku ta erotika konkrétně většinou lesbická erotika, protože jediný, jedině ženy můžou být nesmrtelný a tak většinou nemají no možnost, než být ve vztahu spolu, pokud chtějí, aby to nějak vydrželo. Každopádně jinak toho nechci moc spoilovat tady, myslím si, že to stojí za zhlídnutí, je to pěkný, jako není to nějaký vyloženě zázrak, ale rozhodně jsem si to užil. Další věc, co tady máme, je Goblin Slayer a tohle, to přátelé, se mi velice líbilo. Takže Goblin Slayer se odehrává v takovém typickém fantasy světě, kde to vypadá jako dračí doupě. Prostě máte tam středověkou Evropu, jakoby, kde existuje magie a různý fantasy rasy jako elfové, trpasvíci a tak podobně. A taky tam existují party dobrodruhů, který dostávají různé úkoly a ty plní a za to pak dostávají prachy. No a máme tady partu prostě začínajících dobrodruhů, který si rozhodnou, že by jako první mise byla skvělá věc prostě vyhladit do goblinů, protože goblini to jsou takový přece ty slabý, nějak neškodný monstra, proti kterým všichni začátečníci chodějí, no a tak vlezou do jeskyně plný goblinů, jo přátelé, a tady se všechno posere, protože ono se ukáže, že i když goblini jako samostatně nejsou úplně nějak nebezpeční, tak oni jsou to zatraceně chytrý bestie a když je podceníte, tak jo, tak nedopadnete dobře, no a tak je celá ta naše parta vevražděná, případně znásilněná, protože ano, tohle to v tom anime je. A přežije jenom naše hlavní protagonistka, kněžka, ale v tu chvíli se tam objeví týpek v brnění s mečem a štítem, který jednoho po druhým ty gobliny naprosto metodicky pokosí. A to není nikdo jiný než nás hlavní protagonista Goblin Slayer. Což mimochodem tady musím zmínit, že co je zajímavý v tom anime, je, že ty postavy vlastně nemají vyloženě jména, ale jenom nějaký tituly nebo přezdívky, takže tady je třeba čarodějka, bojovník, kněžka, zabíječ goblinů a tak podobně no a potom teda se ta ta kněžka přidá do party s tím, s tím Goblin Slayerem, což je týpek, který svoji existenci zasvětil čistě jenom zabíjení goblinů a je to naprostej expert na to, který o goblinech ví všechno a vždycky vymyslí nějaký strategie a společně tak nějak zabíjejí gobliny. A pak se k ním přidají nějaký další lidi, respektive elfka, trpaslík a ještě ročlověk a tak vznikne nová parta a na tom tom se mě líbilo vždycky ty Goblin Slayerovy taktiky, jak vždycky vynalezne nějaký unikátní způsob, jak přechytračit ty Gobliny. Tím pádem i přesto, že vlastně tam pořád boje proti víceméně jednomu a to smu samému typu nepřátel, tak se mě tam ty souboje hodně líbily. A potom, co na tomhle tom anime ale rozhodně skvělý, je, že ten Goblin Slayer je strašný sympatiák, prostě jak málo mluví, jak si nikdy nesundává tu svoji přilbu, jak jako vůbec nebere ohledy na nějaký společenský konvence, že skoro až občas vypadá tak jako, nevím, nechci nějak říkat blbě, teď nevím, co jsem se snažil říct. Každopádně to se mně nejstrašně strašně líbí a je to strašně prostě postava, kterou mám určitě rád. Co na tom, co bych chtěl zmínit, je, že jestli uvidíte tu první epizodu a nebudete vědět, jestli se chcete koukat dál, tak chci říct, že hej, není to rozhodně se vítat k temný. Ta první epizoda je taková výjimka a potom je to taková víceméně typická šonenovka, bych řekl, kde prostě je to veselý, je tam přátelství, jsou tam ženský s velkýma kozama a to je všechno super, každopádně, což to popravdě mě tak trošku překvapilo, protože já jsem čekal, že to bude nějaký ultra grimdark, prostě, že to bude druhý berzerka. Ono ne, každopádně rozhodně to stojí za zhlídnutí. Mimochodem má to taky výborný soundtrack v disky, když tam jsou bitvy, proto se taky říká, že Goblin Slayer je druhý Doom Slayer. Takže tak, a další tu máme Maho Shoujo Madoka Magica, nebo prostě Madoka Magica. Tohle anime je takový docela legendární a říká se o něm, že je to pro žánr Magical Girl nebo Maho Shoujo to, co je Evangelion pro mecha žánr, čili taková řekněme dekonstrukce, respektive temnější a trošku realističtější pohled na tenhle ten žánr. Hlavní hrdinka je houka, co se jmenuje Madoka, která potká jednou takovýho roztomilého tvorečka, který se jmenuje Cubej, a ten jí nabídne, že když že jí splní nějaký přání, ale ona na se bude muset stát magickou dívkou a používat tu magii pro boj s čarodějnicema. No a každopádně není to jenom o té tý... madoce, abych to řekl, ale o několika dalších holkách a o tom, jak vlastně to člověka psychologicky ovlivní, když musí bojovat s těma monstrama a že vlastně být magická dívka není tak úplně dobrý a hodně se tam řeší ta psychologie postav, jak říkám, různý ty následky toho a taky to plnění přání, to se mi líbí, jak to tady bere ten tu myšlenku toho plnění přání Protože ten QB plní lidem přání Ale jak to ve fiktivních příbězích A plněním, splněním přání Tradičně vejvá Tak to ne vždycky dopadne dobře Když si člověk něco přeje Každopádně Nechci toho voději moc vyzrazovat Protože to je taková Jako hodně dobrá tam zápletka Kterou si myslím, že stojí za to nevědět Když do toho jdete ale co bych chtěl říct, je, že ta vizuální stránka se mně hodně líbí, protože na první pohled to je takový strašně prostě rostomilý. Jsou tam holčičky v šatičkách s růžovýma vlasama. Myslíte si, že to bude nějaký typický anime pro malý holky, ale, ale není, přátelé, není. Pokud se pátuju, protože já to jen to video mimochodem natáčím taky snad skoro rok Možná nebo něco, nebo minimálně půl roku potom, co jsem a anime viděl, takže už mi něco vypadlo z paměti, ale není tam vyloženě to k násilí, je to spíš právě psychologický, ale... Potom taky musím pochválit ty samotné čarodějnice, které vypadají jako různý monstra a jsou nakreslený takovým jakoby surrealistickým stylem, že to třeba vypadá, jak když to je nakreslený nějakou pastelkou nebo křídou, nebo je to udělaný celkově tak jako experimentálně třeba slepený z nějakých fotek reálných objektů, trošku jako... Jako v Undertale byl ten finální Flowey, jestli někdo ví, o čem mluvím. Takže jo, Madoka Magica, určitě je to anime, který můžu doporučit. A poslední pro dnešek tady máme Darling in the Franks. To to je anime. Darling in the Franks je mecha anime a podobně jako Evangelion je to trošku z... jiný pohled na mecha, ale Není to vyloženě tak temný nebo tak subverzivní. Každopádně o čem to je, že odehrává se to ve světě, kde lidi žijou v takových obrovských pohyblivých městech, který se tak jako sunou přes krajinu a tyhle města napadají příšery, kterým se říká klaxosauři a proti nim lidi bojují v robotech, kterým se říká Franks. A co je na tom zajímavé, je, že vlastně každýho robota musí, musí pilotovat dva lidi, jeden muž a jedna žena a z toho den z toho právě vychází spousta těch dalších aspektů toho den z toho anime, protože oni jsou tam v tom kokpitu toho robota usazený v pozici, no prostě jako kdyby ten týpek tu holku nakládal ze zadu, <laughs> nebudeme jako nic zastírat, tak to prostě je, ale co je na tom z právě sranda je, že Nikomu to nepřijde divný, protože ty hlavní postavy jsou Děti, kteří prostě celý život vychovávaní jenom k tomu, aby pilotovali ty, ty roboty, takže vůbec nevědějí, co to je láska, co to je sex a žijou jenom jakoby pro to bojování, a bez toho ten jejich život nemá smysl. A hodně se tam právě řeší ty vztahy mezi nimi, a to jak se vlastně lidi, kteří jsou v pubertě, vypořádají s těma hormonama, když vůbec nevědějí jako co se to sakra s nimi děje a tak podobně a Což jako jo, jen co se mně vždycky líbí, mimochodem, to je něco, co podobně jako v Pacific Rim, tak mám rád, když robota musí pilotovat dva lidi, protože je to skvělý způsob, jak proskoumávat prostě vztahy mezi lidma a tak a jo, tohle co se mně v tom líbilo. Jako ten symbolismus s tou pozicí v kokpitu, to sice by tam úplně nemuselo být, ale dejme tomu, že je to že mě to tam nevadilo nějak. Potom, co musím určitě říct, že ty monstra, celkově ten svět, jak to tam vypadá, tak je dobře, docela zajímavě udělaný a líbilo se mně to. Má to dobrou estetiku a líbily se mně je potom, jak je tam vysvětlený, jak vlastně ten svět se dostal do toho vztahu, že to vypadá, teda vztahu, vztahu jsem chtěl říct, že to tam vypadá tak, jak to vypadá. No a. Co ale na tom musím skritizovat je druhá polovina, protože ta je tak jako vodost slabší a jsou tam potom některé zvraty, které se mně tak úplně nelíbily a které tam byly vlastně tak trošku zbytečný podle mě, takže jo, druhá půlka je slabší, ale přesto si myslím, že to je dobrý anime, který stojí za to zhlídnout. No a tím bych to tady ukončil, protože už to má 17 minut, takže to bude vše. Jestli se vám video líbilo, tak dávejte lajky, odběry, sdílejte, komentujte všechny tyhle věci. A to bude pro dnešek vše, takže já se s vámi loučím a čus! A jestli máš ty, co se na to teďka díváš, dobrýho čuráka, přijď. Vykouříme se, vymrdáme se. <laughs>